Tohle je sdělení, které může v leckteré rodině skončit vážnou roztržkou mezi rodiči a dítětem. Pro rodiče není vůbec snadné smířit se s touhle realitou. Etiketa nám radí, že chceme-li uspět v jednání s druhými lidmi, musíme zapojit i takt a empatii. To je homosexuál. Buďme šetrní, vynechme detaily a ujistíme rodiče, že náš citový život je stejně hodnotný jako u ostatních lidí. Jen nás osud obdařil jistou zvláštností. Co řekni, že tak celý den ti jde huba a teďka mlčíš, kurva dát! A co my, rodiče, máme jediný úkol. Uchovat si důstojnost a udržet si autoritu. A to se stane jen tehdy, budeme-li životní situaci svého dítěte chápat. Ty prosím, to je stejně je to všechno tvoje vina. Je to tvoje vina! Ty jsi úchyl, to si to jako bude trvat do prdele nebo co? První reakcí mnohých rodičů je zděšení. Opravdu to dělá s klukem? A jak? To je teďka moderní věk! Moderní! Ty řekni, kde jsi to viděl? Kde jsi to viděl? U nás dvou jsi to neviděl! Ty jsi to vychovala blbě! Milouš mu dala jméno! Milouš Teploš! Tak tohle je to nejhorší, co bychom měli dát najevo. Vypadni mi z domu! Vypadni mi z domu! Úchylem! Co je? Ale vy, ty si ho do p***y krávo! Dítě nepřesvědčíme. Mělo by nám jít spíš o to, abychom dali najevo zájem o jeho budoucnost. Jen je mi líto, že nebudu mít vnoučata, že ty nebudeš mít děti. Počkejme. Rodiče potřebují nějaký čas na to, aby novou situaci vstřebali, vyrovnali se s ní a přijali ji. Ale já budu mít děti. A jakou já budu mít ostudu. Život je tak vzácný a mnohotvárný, že bychom ho měli brát takový, jaký je. Ve všech jeho podobách.